Strana 45, cvičení 3. Přečteme si zadání. A rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Tak jdem na to. 3 metry je 30 krát více než 1 decimetr. Co vím? Vím, že 1 metr rovná se 10 decimetrů. Čili ten 1 metr je 10 krát větší, je to menší číslo a je jich tam víc těch decimetrů než 1 metr. Dobře, takže 3 metry, to se rovná 30 decimetrů, čili to je 30 krát více. Mm -hmm. tak to první beru. 12 metrů a 20 decimetrů rovná se 1220 metrů. Tak to už neberu, už když vidím, jak, že 12 metrů má být 1220 metrů. To ne. 12 metrů, 20 decimetrů, to se rovná 12 metrů, 1 metr 10 decimetrů, takže 12 metrů, 120 decimetrů a teď 20 k tomu 140 decimetrů, to, to, tohle je nějaká fantasmagorie, takže tady to nebudu zaškrtávat. 50 dekagramů je stejně jako 5 gramů, dekagramy jsou větší než gramy. jeden dekagram rovná se 10 gramů, takže 50 dekagramů, tady by muselo být 10 no, 500 Gramu. Ne, tohle taky nic. 4 3 čtvrtě hodiny je více než 3 hodiny. Aha. Takže 4 krát 3 čtvrtě hodiny. Kolik to vlastně je? 3 čtvrtě hodiny to je 45 minut. A takže 4 krát 45. 5 minut, 4x4, 4, 160 a 4x5, 20, takže to je 180. Takže tohle to je 180 minut. Hele, a 3 hodiny. A jedna hodina je 60 minut, takže 3 x 60 to se rovná taky 180. Takže ne, ani tohle to ne. Takže jenom to Ačko. Je to tak? Je to tak? No, tohle bylo pěkně na uvažování. To poslední, to D a to, a to B, no vůbec všechno. Tak tohle to, zapamatovali jste si, teď by bylo docela fajn, kdybyste to zkusili úplně, úplně sami.